Ahoj lidičky, já jsem ShadowMartin.cz a dneska vás vítám u dalšího videjka, ale dneska si zahrajeme opět nějaký zase ten Let's Player a dneska to bude z něčeho, co se podobá Plants vs. Zombies, protože dneska si zahrajeme hru s názvem, já ani vlastně nevím, já jsem se podívat, jako tady to není zrovna napsané, já jsem zapomněl. Ok, tato hra je vlastně jako Plants vs. Zombies jednička. Někteří to určitě znáte, já hraju Garden Warfare jedničku, občas i dvojku, když jdu ke kamarádovi. A tak si dneska jdeme zahrát takovou fanmade hru. Pojmenoval jsem se ShadowMart tady a nebudu lhát, už jsem něco trošku načal, takže nebudeme pojít od začátku, jak to vypadá tady. Máme nastavení Maker, jak se to vyrábělo, tady máme, ani to nepřeložím nějaký s čím se to vyrábělo, Quit, Optician. Tady máme Adventure, takže můžeme asi začít. Tak. Jdeme na to. Pokud neznáte, co je to Plants vs. Zombies, tak se nejdřív o to video pozastavte a podívejte se, protože v tom případě vy jste jakože nemohli jít dál. Dobře, že jste je pochopili. Ok, a já už tady jako mám některé rostlinky. A jde o to, že tady to je prostě klasické Plants vs. Zombies akorát v Minecraftu. Takže místo slunčíka nám tady padají redstone, máme místo slunčice redstoneováč, který nám dělá redstony. Uvidíte a prostě, tady máme, ok, tady. Chodí nám redstoneák, no a tady máme třeba jako krumpáč, kapte, lopatu. A chodí nám máme tady zombíci, tak a už jde, vidíte tady dole toho parkanta. My tam hodíme tohleto, což je vlastně něco jako takový, takový ten, jak se to střílí ty šípky, nějaký dávkovač, no, dávkovač nebo, no, dávkovač asi. Já jsem dal další jenom snažit se. Tak a nahoře nám jde další, takže tam dáme taky nějakou tu past. Tak. Tady to je klasický jako hrášek, prostě střílí to nějaké vejíčka. Mohlo by to střílet ale spíš jako šípy třeba, nebo ohnivé koule. Nebo co? Ubydlo to je totiž už jakože první level ze 7. Myslím, no už je to první level, jsem už dokončil totiž tam ty začátečnické. Tak. Krásná huba nám tady k tomu bude příjemná. S tomu musím přidat. Tak, trošku mikrofon poupravím. Dobrý. Ajajajaj, tady už nám jdou další zombíci. Dělej. Tak. OK. Zatím nám to jde hezky v pohodě, ještě v tajté řadě budeme muset někoho dát. Tady už nám taky samozřejmě jde. Tak, zatím všechno v pohodě. Run. Promiňte, byla tady jenom menší trošku, tam se svým jenom někam nutný, takže teď můžeme pokračovat. Líbí se mi, že tady jako sekačky jsou ty vozíky, jak můžete tady vidět vlevo. Tak, a je tady první wave. Jo, já tady mám vlastně tady tu rostlinku, to můžu už využít, abych mohl. To je totiž střílící, která zpomaluje. Tak ji uvidíte. Prostě mrazový takový jako, že hráčky si znáte. Zase dám bombu jenom. TNTčko, což je bomba. Cherry boom. Ale. Tam ten nahoře hezky chcípne. Tak. Thank you.
nám jde zase, ale tam ten zpomalující, takže je to v pohodě. Tyjo, to je zvuk, který úplně to střílí. Úplně nám tady střílí. Nemůžu si vyslechnout ten soundtrack, to je škoda. Je to ještě trošku nedodělaná verze, něco jako alfa, takže ještě to, určitě na to updaty budou nějaký. Nevím, jestli už je to finální, ale tam myslím, že na tom gamechatu se psalo, že to ještě není hotový. Plně celý. Nebo nevím, co už tam psali. Tak, jdeme na ní. Ukažte se, zombíci. Tak mám všude mrazivý. Jestli vyberu jen ty redstoneňáky. Ještě já urychlím, ještě... Ještě dva sluníčka. Čeká, že tady nejde rovnou už jedno, byla to ve dvojce. Tady to je inspirovaný jedničkou, bohužel. Bum. A je to. A truhlička. Za 150. Mě zajímá, co to vlastně je teď. Já už nevím. Někdo nahoru vlastně má masérovka. Jumper. Že ono je to bude žrát. Tak se přesvědčíme. Ale ne, tady už je někde jako takový ten kýblík, jak známe kýblíky, tak ty, co jsou zombici, ty, co mají na hlavě, chápete, kýbl, tak to tady teď bude. Víte, Iron Helm má. Beru si určitě tohleto. A já už může nevím, tak vemu tu minu. Let's go. Build, co napíše vždycky. Místo plans, tak build stuff. Mají to promakaný, je krásné ty animace, jako to můžete vidět, tak je to krásné. Úplně plný to neuvidíte jako 60 fps, protože na takhle až dobrý počítač jako úplně nemám. Nebo takhle, nemám na to dobré úplně ty programy to udělat. Dobře a tak. A jak zombíci už jdou. Zde máme jenom už jednu wave, což bude ta finální tady. Okay. Já vám ukážu trošku tu minu, jo. Víte, co udělám? Já to sem zasadím, takové tlačítko náš tam, tak koukejte. Ono se to jako zasune a potom se to jako mina klasická v Plan vs. Zombies vynoří. Těle, škoda, že tady není to tlačítko na zrychlení, jako ve dvojce. Víte, vynoří, to šlápne a bude po něm. Víte? Krásně splorval. Tak ale já už začnu střílet. Tak. Už zasadíme víc těch redstone nějakou, ať nám tady krásně ten redstone pumpuje. Jak ingoust. Jak ty energetické sluníčka. A těch prostě máme hodně. Run. Tady se to ani nedá komentovat, tyjo. Teď něco tady můžu říct, mají krásné tady to pozadíčko, prostě tady to mají nádherně, jako jak tady vidím, taková krásnou trávu a ten lesík tady. Krásná hudbička. Velmi krásná. Ale. Kopak to tady máme. Tam tady tírám bombu. I ty zvuky takové. Železné. Hm.
Boom. Boom. Luka, už k nám jde víc. Ukážeme si tu masérovku, abych ji vlastně měl už použít, tak si ukážu, že to je vlastně jako masérovka, jako tady ta truhlička. Já se sadím, že ano. No jasně, že ano, ono to sežere, teď to jí. To nahoře nám jde. Trošku to urychlíme. Další. Tak, budeš trošku zpomalenej. Kamol, ty už ho sežer. Nebo on tě sežer, jako tady ty masterovky v té jedni sežerou hodně pomalu, než ve dvojce mi přijde. No konečně, už sežeral. Tak a finální wave je tady. Použijeme TNTčko. Už ta hudba je ty bubny. Jinak blíží se už na fart, jo, určitě ho nikdy už teď vydám. Hotovo. Dohráli jsme to. A máme tady, zřejmě to bude rychlejší. Vlastně ten takový ten píšot, se naštvanější a střídlí dva hrášky za sebou. Tak to zřejmě bude ono, protože to je takovýhle ten podobný. Teď si dám poslední úškolo, protože nechci to prodlužovat už. Vyzkouším ho tady. No já ne, to mám vzít takhle, jako abych ho možná vyhodil a když se si zase za tu minutu, víš, to je, on je prostě... On je moc na to drahý, když 3 lidi. Kdo pak chce zbít jen diamantový kurpáčkem? Nikdo. Pojď, ale, pojď. Pojď mi to. Tak, teď já jim půjdu nakupat prdel, že to jsme prvé už tady, jo, jako kam to je dlouhý tohleto. Já trošku urychlím tím, že jim dám hodně tady těch útočníků, ať toho nemexploduje, ať se to. Boom. Dámy a pánové, máme tady finále. Tak. A pojďte. Jdeme mi nakupat prdel. Tak, už vidím, jak má krát tu červenou vlajku. Víte, co to znamená? Musíme do ní střílet. Tak. Už to trošku buguje se. Takže úplně jak to střílí. Můžeme TNTčko. Bom. Pohoda, posledního to děláme. Nějaká mapa, nebo co to bylo? Ah, hello. Blanchard. Zombíci mi poslal nějaký dotaz. Dám panu, ale já si myslím, že už bychom to tady mohli ukončit. Oh, nebo to bylo nějaké speciální kolo. Aha. Víte, jdeme do dalšího kola. Už to bude nějaká určitě prdel, tyjo. Teď to oba se mi líbí prostě. Si ještě pamatuju, jak jsem to hrál šatla pro tu jedničku.
Ne, spíš na počítači jsem jít hrál, dohrál jsem i jedničku, jo? Dobrý, došel to tam, to je v pohodě. Nádhera. Tady to už tohle. Ale tři dva za sebou, vidíte. Tak. Nějak jsem asi nějaký průvan stal, nebo co? Dáme tohleto. Tyjo, to je už síla. Ježi, už se dostává ještě až tady, jo. No dobrý, už to nakonec explorovalo. A bum. Vyměníme ty štíty, já to jdu tady zničit, dám to tam nebej. Čiže už tady musí být zničení, aspoň trošku. I když tady to už neukazovali, ale tak jako výměna je lepší. Bam. Tak a mám krásnou armádu. A jdu ještě stavit sem. Mám tady jedno TNTčko a dodávám ještě další. Bam! Co? Ono to ani nezareagovalo? What? Tak ho ale dodělaj. Tak já ho dodělám. Pajzle. A mám tady něco za nula. Což nevím už co je. Dámy a pánové, já doufám, že se vám tohleto video líbilo, určitě dejte like, odběr a komentář. Já jsem Šilmartin.cz, loučím se s vámi jako Šilmartin.cz a čau. Uvidíme se tedy příště.